Dobrý večer všem přihlášeným, zatím přihlášeným. Já předpokládám, že nás bude víc. Dneska je 15. dubna. Měli jsme krásný den, máme krásný den za sebou. Já myslím, že všude v republice bylo velmi podobně. Takže ještě jednou vás vítám. Prosil bych o zpětnou vazbu na zvuk a obraz, jestli je všechno v pořádku. Jestli mě slyšíte, jestli mě vidíte. Jana slyší, vidí výborně. Míra, ahoj Míra. Takže myslím, že to bude v pořádku. Ano, ano. Výborně. Díky. Takže jsem rád, že jsme se sešli dnes u obrazovek nebo u displeju. Nevím, jak se tomu dneska říká. Říkávalo se tomu obrazovky. Jsem rád, že jste si udělali čas na Skyway, hodinku se Skyway. Že jste se rozhodli strávit. Já bych dneska chtěl mluvit o aplikaci Adva Hunter, tak jak to vidíte teďka na displeji nebo na obrazovce. Budeme společně dnes oslavovat narozeniny pana Junického, pana Anatolia Junického, na to se těším. Řekneme si něco o akci 70, řekneme si něco o tokenech, o nabídce tokenů a něco malinko z konference ve Vyhně. Po česky to zní trošku nezvykle. Konference se uskutečnila v sobotu v Nízkých Tatrách a měli bychom se vyjít do hodiny. Ještě jsem zapomněl na naší konferenci, chtěl bych potom takovou upoutávku na naší konferenci v Brně 27. dubna, která se blíží zhruba za 14 dní se tam předpokládám, všichni sejdeme. Takže na to se taky moc těším, ale ještě o tom budu mluvit. Takže aplikace Adva Hunter, já mám trošku informační manko. Informoval jsem o ní zatím jenom jednou, v době, kdy se mi ji nepodařilo úspěšně rozchodit víceméně. Víceméně se mi tam podařilo udělat snímky z jedné akce a další tři nebo čtyři akce prostě nevyšly. Ono to chce vychytat chyby. Já vám je řeknu, s jakými problémy můžeme, nebo s jakými překážkami můžeme počítat, nebo musíme počítat. První překážka je, že to žere baterii. Prostě, no už jsem to řekl, žere bych neměl říkat, ale prostě je tam velká spotřeba baterie, takže se může stát, že za několik málo minut jste bez baterie, takže doporučuji koupit powerbanku, pokud chcete natáčet. Mě baterie, která normálně mě vydrží u mého iPhoneu, 2 dny, tak za necelou hodinu byla pryč. A když jste někde na cestách, tak to je nepříjemný. Tady třeba vidíte fotku ze Šturova. Koukáme se naproti přes Dunaj na Maďarsko. A když potom zjistíte, že nemáte nic, myslím, co se týče energie, baterií nebo v telefonu, tak to je docela nepříjemný. Takže to je první věc. Druhá věc je to náročný na data, takže je potřeba mít zaplacený data nebo prostě mít to domluvený s operátorem. Ale ono se to vyvíjí i ze strany provozovatele, takže to připojení teďka už od nějakých necelých 14 dní se mi daří 100% vždy. 100% vždy se mi podaří postavit sloupy, postavit dráhu jakoukoliv, zavěsit tam unibajky. No, teď se marně pokouším tady pracovat se šipkou, bohužel.
Ještě to zkusím jednou. Ano, už to jde. Takže zavěsit unibusy, unibajky podle nabídky. Ta nabídka tam je a je tam i nabídka stanic. Můžete si postavit stanici, kde chcete. A prostě zjednoduším, dneska v dnešní době to funguje. Takže můžete překvapit svý sousedy, že když jim pak ukážete fotky, že jim na zahradě, nad zahradou jezdí Skyway, jezdí unibusy nebo unibajky. A myslím si, že to je velmi dobrá pomůcka k tomu, aby jsme naši technologii zviditelnili a aby jsme i přesvědčili i ty nevěřící Tomáše, že prostě se rozvíjíme ve všech směrech i v tom marketingu. To znamená, přestože jsme v neveřejné nabídce, že nějaký veřejný marketing nepřipadá v úvahu, ale v rámci našich aktivit se aplikace Advahante moc hodí a doporučuji ho využívat. Já vám ukážu některé další fotky. Takže my jsme takhle postavili, nebo já jsem takhle postavil přechod přes Dunaj pro študováky. Já vám ukážu ještě, tak to někdy přeskočím. Tady vidíte most, který, myslím, že 25 let tam chyběly tyhle ty prostřední dva díly. Takže 25 let študováci a ani z druhé strany naopak do Šturova prostě se nedalo jezdit. Jezdil tam nějaký převoz a to je všechno. Myslím, že mi říkal Norbert Olák, že pokud přijel pozdě z té druhé strany a převozník už nejezdil, tak musel jet 50 km po jedné straně, pak přejet, myslím, že v Komárně most a 50 km po druhé straně Dunaje, aby se dostal domů, takže nebylo to úplně tak příjemné. Ale jak vidíte, mě to teda samozřejmě netrvalo 25 let, mě to trvalo pár minut, ale pokud bychom mluvili o výstavbě, tak samozřejmě ta by taky netrvala 25 let. Ukáže čas, kdy takovouhle výstavbu, opravdu reálnou výstavbu, budeme moct ukazovat na fotkách nebo i prostě přivést investora na místo, aby viděl na vlastní oči, jak to funguje. Nás čeká cesta do Spojených arabských emirátů. Tam uvidíme celý průběh výstavby, co se tam podařilo do dneška. Máme tam schůzku s panem Junickým a s Nadeždou Kosarevou, nebo respektive ředitele Skyway Kapitálu. Mají schůzku, tak předpokládám, že se s paní Kosarevou a s Anatoliem uvidíme taky. Nás tam bude zhruba 91 zatím, co vím, z celé planety, zástupci investorů ze všech zemí. Víme, že dneska je zapojených více jak 200 zemí do investičních aktivit ve prospěch Skyway. Takže, jak jsem říkal, 90 z nich, z těch nejaktivnějších zemí, se tam sejdeme. A na to se samozřejmě moc těším a budu posílat fotky, fotoreportáže a další informace. No, já ještě se tady přeskočím na ten most. Jenom taková ta elegance mě tady zaujala. Takhle vypadá teda stávající technologie, konvenční technologie a takhle vypadá naše dopravní cesta například přes Dunaj. Myslím si, že to je prostě vysoce elegantní. Vidíte, že tady potřebujeme i pro chodce, potřebujeme betonovat, dláždit nebo asfaltovat, ale pokud se jedná o
dopravní cestu Skyway, tak vidíte, že prostě ty trávy nebo toho porostu se tady téměř nedotkneme, takže to je takový ten hlavní vzkaz toho, co jsem nafotil, co jsem vytvořil. A možná bychom to mohli opustit. A už jste tam zahlídli, že budeme společně přát panu Anatolii Junickému k jeho narozeninám. Já jsem se tady připravil nějakou genezi, nějakou historii z jeho života, z těch dostupných fotek. Takže tady vidíte pana Anatolie spolu se svými rodiči, když mu bylo 9 měsíců. Tady vidíte Anatolie, když byl trošku starší, postupně jak vyrůstal ve škole. Vidíte, že pokud to jde přečíst z vaší obrazovky, takže byl oblíbený v centru s paní učitelkou a její oblíbený žák, malý Anatolij Junický, stojí hned vedle ní, takže už od školy byl oblíbený a myslím, že mu to zůstalo dodnes, ne myslím, ale vím, protože jsem to zažil několikrát. A musím v tyhle souvislosti říct, že když jsme byli například v Berlíně na dopravním veletrhu Inotrans a když on vešel mezi expozice Skyway, prostě když on vešel do prostoru, kde jsme byli my, tak jsem se ani nemusel ohlížet a věděl jsem, že prostě přichází pan Junický, že ta atmosféra prostě byla prostě jiná, bylo znát, že přišel někdo velmi významný a hlavně on působil velmi lidově, velmi vstřícně, velmi, on se neváhal s každým si podat ruku, s každým se vyfotit, s každým prohodit pár slov a to jsme tam byli vlastně už poslední den, kdy on odlétal. Mimochodem, když on ve 12 měl odcházet, tak jsme na ten okamžik čekali a dostal od nás nádherný potlesk. Takže to bylo taky hezké. Bylo to hezký celou dobu, když on byl přítomen. No, pojďme dál. Jak se vyvíjel jeho život, vidíte, že v roce 87 už byl na akademii, že v podstatě strávil život studiem. Tady vidíte, že v roce 1988 pořádal svůj první kongres. No, zase ta šipka nejde. Zkusím takhle. Už se mi trošku hýbe. Víte, že on sám uspořádal konferenci, že už sám on sám vyvíjel rakety s klasickým raketovým motorem, ale hned v zápětí toho nechal a v podstatě už v roce 88 vidíte, že je za ním meziplanetární systém, to znamená bezraketový způsob dopravy do vesmíru. A toho se v podstatě držel dál. Pak, protože zjistil, že ty náklady a ty prostředky, které potřebuje, jsou obrovský, tak v podstatě něco podobného se rozhodl aplikovat tady na Zemi a tím, že dopravní technologii Skyway zrealizuje, tak tím v podstatě, jak víme, chce vyfinancovat
celý meziplanetární systém. Takže dneska, jak jste si všimli, nebo jak víte, moje, nebo ne ještě dneska, ale zítra, bude 70 let a on se rozhodl realizovat všechno, co má připravené. Takže zrealizovat dopravní technologii, zrealizovat bydlení kolem dopravních cest v liniových městech, to znamená to nízko, nebo samo bydlení, které nepotřebuje, domy, které nepotřebují dodávat energii, které je energeticky soběstačné, potravinově soběstačné a bydlení, které je v podstatě spojí obyvatele s přírodou. No, pak tam máme další a další patenty, které realizuje už dnes, jako například milimetrové vakuové sklo s těmi výjimečnými izolačními vlastnostmi, anebo Unimobil, nebo chytrý ochranný systém, který teda se hodlá nebo je připraven k realizaci podél tratí a například podél hranic nebo podél letišť a další a další patenty, které v podstatě už spatřily světlo světa. Takže zůstaneme dneska, nebo aspoň takhle z začátku, u dopravní technologie. Vidíte, jak se to dařilo realizovat. Tady vidíte zkouška z větrného tunelu z Petrohradu. Tady už zkoušel svoje aerodynamické tvary. Nebo aspoň já jsem si do nedávna myslel, že ideální aerodynamický tvar je tvar kapky, tak jak prostě nám padá voda z nebe, tak vytvoří tu kapku. Ale pan Anatolij Lidský, tak jak známe dneska už naš vysokorychlostní Unibus X-Speed, tak víme, že ten tvar kapky tu nemá a že je v podstatě zúžen až do toho nejmenšího rozměru na obou stranách. A říkáme tomu delfínek. Asi to znáte. Tady v roce 2002 dostal dva granty, tady jeden z nich, od Organizace spojených národů za udržitelný rozvoj lidských sídel a ochrany městského prostředí s řetězcovým dopravním systémem. Takže už v roce 2002 vzbudil tak vysokou důvěru, že dostal od Organizace spojených národů dva granty v hodnotě několika milionů dolarů na to, aby mohl vyvíjet technologii Skyway. No, potom známe dopravní polygon nebo zkušební polygon v Ozerech, poblíž Moskvy, v moskevské oblasti. To bylo 2001, v říjnu 2001, kdy poprvé demonstroval s použitím vysokotonážního nákladního vozidla, demonstroval nosnost svých strunných kolejnic poprvé v podstatě celému lidstvu, respektive moskevským inženýrům a moskevské univerzitě a tak dále. Odborníkům, kteří o to měli zájem, o tu demonstraci. No, já se podívám, co tady ještě mám z Ozer, tak už nic, tak to vrátíme. Já bych ještě chtěl říct, mnozí z nás víte, že v Ozerech se mu podařilo naplnit očekávání, podařilo se mu demonstrovat
svůj systém strunních kolejnic, ale když mu přišly výsledky od vědecko-technické rady Ruské federace, které byly kladné a které v podstatě doporučili implementaci této technologie do ruské dopravy, tak se stalo to, co se stalo, to znamená, že mu rozebrali celý ten polygon během jedné noci, prostě ten polygon zmizel. Zmizel a tak, jak se k tomu vyjádřili odborníci, tam muselo přes tu noc pracovat více jak 100 lidí s tou nejmodernější technikou. Takže nebyla to malá akce a do dneška prostě orgány činné v trestném řízení, nevím, jak to mám říct, starají o bezpečnost v Ruské federaci, tak neobjevili viníka, takže viník je neznámý a myslím si, že to byla nejenom vysoce profesionální práce, vysoce odborná práce, ale i z hlediska mám na jazyku špionážní aktivity, ale i z toho hlediska utajení prostě to byla velice zdařilá akce, to znamená, že byla 100% připravená a že se zúčastnili opravdu největší odborníci z celé planety, aby tohleto se podařilo v tichosti rozebrat bez následků takových, aby se přišlo na to, kdo to udělal. Takže to byla jedna z prvních překážek. My víme, že předtím pan Vinický absolvoval neúspěšné pokusy například v Austrálii anebo v Jižní Africe. Dokumentaci k tomu nemám, ale má to ve své monografii, anebo o tom i několikrát mluvil. V Austrálii tam se mu stala nepříjemná věc, kterou iniciovali lidi z jeho vnitřních řad. Tam došlo ke zpronevěře, ono vlastně k něčemu podobného došlo teď i nedávno, ale to nechci tady teďka rozebírat. Takže on měl v podstatě nepřátelé jak zvnějšku, ale ne jednu frontu, to znamená ze strany konkurence, dopravní konkurence, ale ze strany politiků a ze strany například bank, pojišťoven, známe ty různé zprávy na internetu, které většinou iniciují makléřské firmy, finančně poradenské firmy, kterým bere Skyway nebo odvádí investory a v poměrně hojném počtu. Víme, že dneska se počet investorů v České a Slovenské republice pohybuje někde ke 30 tisícům, nebo blíží ke 30 tisícům. Takže není to jednoduché. Já mnohdy ty makléřské firmy chápu, protože oni byli zvyklí na nějakou svoji klientelu a na nějaký svůj příjem a teďka najednou jim to začíná obejvat, tak rozumím tomu, že skáčou do stropu a že píšou, co píšou na tom internetu. Samozřejmě se chytají toho, co se potom stalo. Tady vidíme ozera, vidíme, že ozerech. Já tady řeknu po úspěšném pokusu, ale to znamená, že Anatolij Junický dokončil zkušební polygon a dostal kladné stanovisko od vědecko odborné rady Ruské federace, ale až potom se stalo, co se stalo, to, co jsem popisoval, no a pan Junický se rozhodl, že začne znova už po několikáté v té době a dohodl se v Litvě s litevskými úřady. No a jak to dopadlo v Litvě, to také většinou známe a to jenom ve stručnosti popíšu, protože na to se odvolává většina těch negativních recenzí, které
píšou její autoři. Tam se stalo to, že víte co, v Ozerech to opravdu není prokázané a nikdo neví, kdo to měl svědomí, ale v Litvě se ví, že tam zapůsobila firma Siemens a spolu s litevskou prezidentkou. Takže firma Siemens ovlivnila jedny významné noviny v Litvě, které začaly psát o panu Junickém, že prostě přivádí na svět něco nereálného v první řadě, v druhé řadě, že vybírá na to peníze od prostě lidí a nikdo neví, co se s těmi penězi děje, kam ty peníze putují, takže z něj udělali podvodníka a nakonec ještě tomu nasadili korunu tím, že z něj udělali ruského špiona, takže tam prostě proběhlo všechno, co proběhnout mohlo na adresu pana Janického a za každým tím článkem vždycky bylo motto nebo prostě dovětek, a co na to stát? Stát jen tiše přihlíží. No, takže pak, jak jsem říkal, korupčně ovlivněná paní prezidentka, já myslím, že to takhle můžu říct, dneska probíhá soud, já to pak ještě dovysvětlím, nebo z největší pravděpodobností takhle ovlivněná litevské úřady prostě zahájili vyšetřování. A znovu pokud zahájili vyšetřování. Pan Junický nebyl nikdy obviněn, tak jak tvrdí množství těch recenzí, nebo jak se tvrdí v těch recenzích, ale bylo zahájeno vyšetřování a právníci panu Junickému doporučili, jeho právníci mu doporučili, aby prostě odjel, protože by se mohlo stát, že mu najdou pistoli pod polštářem a drogy v kapce anebo něco podobného, takže on doslova se svojí manželkou s notebookem na klíně a se svými dětmi prostě odjel, všechno tam nechal, protože účty byly zmrazené, všechno zabavené, všechno bylo předmětem vyšetřování. No a potom se 2 roky vyšetřovalo. Vyšetřovali prostě státní orgány, samozřejmě velmi zainteresovaně vyšetřovali, to znamená, nevynechali nic, co by se dalo zpochybnit. Dokonce byl do toho zapojen Interpol a 2leté vyšetřování, jak víme, dopadlo pro litevský stát negativně, to znamená pozitivně pro pana Juneckého. Pan Junický v podstatě se prokázalo, že všechno je v naprostém pořádku, všechny jeho aktivity jsou naprosto průhledné, naprosto legální nebo prostě jsou v pořádku, ale ubyly 2 roky, jak říkám, a mezi tím pan Junický rozběhl aktivity v Bělorusku. No mezi tím tady vidíte, že už v roce 2005 už jednal v Dubaji, že už se snažil zbudit zájem ve Spojených arabských emirátech. No a další aktivity vyvíjel i v Číně a podobně. Snažil se svoji technologii prostě nějakým způsobem uplatnit. No a jak jsem říkal, když v roce 2014 stál, na konci roku 2014 stál na zkušebním, nebo ne, to nebyl ještě zkušební poligon, ale když stál na tankodromu v Marina Gurce, poblíž Minsku, mezi bodlákama na silně kontaminované půdě, nevěděl, kde něco vybouchne, kde něco vůbec poroste, protože to bylo všechno silně zamořené různými látkami.
Víte, jak to je, když někde armáda jezdí s tanky, nebo cvičí své aktivity, nebo trénuje své aktivity. Takže on tam stál mezi bodlákama a přemýšlel, co dál. Zase znova byl sám, neměl spolupracovníky. On říkal, tak jak se vyjádřil na loňském Ecofestu, když hledal spolupracovníky, tak většinou dostal odpověď, ne, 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 vy jste špion, vy jste podvodník, s váma já nechci nic mít. No ale to samý investoři, on potřeboval v první řadě finanční prostředky na to, aby mohl pokračovat ve svých aktivitách. No ale investoři z celého světa v podstatě četli články z Litvy, které se samozřejmě přenášely do celého světa a přenáší jich dodnes, bez toho, aby se tam řeklo to BC, říká se tam jenom to A, to znamená o zahájení vyšetřování. Už se neříká o tom, už se nepíše o tom, že nikdy nebyl obviněný a už vůbec se nepíše o tom, že vyšetřování dopadlo pro pana Junického pozitivně, to znamená, že naopak ho očistilo ode všech podezření, protože si nemůžu představit, že by státní orgány prostě na něco nepřišli, kdyby tam něco takového bylo. Něco, co se neslučuje. Takže tady vidíme první aktivity v Marina Gorce. Vidíme tady nultý kilometr, na který už si mnoho z nás šáhlo. Vidíme takovou malou slavnost kolem toho. Vidíme první bagry, první přípravu pro pilíře, pro kotevní pilíř a vidíme výsadbu stromků. No, pojďme dál. Takže i on se mu podařilo tu kontaminovanou půdu pustit dát do pořádku natolik, že dnes mnozí z nás jste viděli na vlastní oči, mnozí z nás jste viděli na různých fotkách, fotodokumentacích nebo videích, že tam rostou stovky stromků, stovky ovocných stromků, kteří patří nám investorům a které už po roce nesli první po roce od výsadby nesli první ovoce, nebo nesou první ovoce. No další vývoj vidíme tady, to byl první ekotechnopark, nebo první ekofest, pardon, v ekotechnoparku, to bylo v dubnu 2016, vidíte, že tam bylo pár lidí, já nevím, pár desítek, možná něco kolem 40. Vidíme tady konstrukce prvních pylonů pro vysokorychlostní kotevní podpory. Tady bych se chtěl zastavit, pokud se k tomu už nedostanu, asi bych se k tomu už nedostal, tak to řeknu teď. Víme, že to hlavní, co tam mělo být postaveno, bylo 22 km vysokorychlostní trasy, která se začala budovat. Pan Minický měl přislíbený další pozemky k odkoupení, ale napřed to byl pronájem na 50 let, dneska už je to náš majetek. Znovu opakuju náš majetek, protože každý z nás, kdo máme zainvestováno, se na tom majetku finančně podílíme, nebo jsme podílníky. No ale pak došlo k další aféře, nebo tom následně aféře, korupční aféře, díky které se přišlo na to, proč pan Unický nemůže dokoupit ty další pozemky a nemůže pokračovat ve výstavbě vysokorychlostní trati pro vysokorychlostní modul, tak, aby ho mohl vyzkoušet certifikovat. Takže já to zkrátím, byl to ministr dopravy Běloruské republiky, který už předtím bylo prostě jasné, že vystupuje proti Skyway, ale nejenom vystupuje, ale prostě využívá všech prostředků, aby zastavil aktivity Skyway.
No a teprve, když se pan Junický dohodl, nebo napřed rozhodl a potom dohodl ve Spojených arabských emirátech, že přenese svoje aktivity tam, nebo naše aktivity, tak teprve potom se začal zajímat prezident Lukašenko, proč ta realizace nepokračuje Marina Gurce a no a přišlo se na tu korupční aféru pana ministra dopravy, který tam dneska už není, velmi rychle odešel, dostal nějakou trafiku, teď nevím, já jsem to viděl, ale někde myslím na ministerstvu školství nebo něco takového. Ale víte, že politici se trestají takhle, že to prostě takhle v tom politickém světě prostě je. Když se přijde na něco, tak prostě ten trest je velmi mírný oproti tomu, jak by jsme dopadli třeba my, obyčejní smrtelníci. No, pojďme dál. Tady vidíme pana Roda Huka, bývalého vedoucího oddělení plánování dopravy a infrastruktury Jižní Austrálie, zkráceně ministra dopravy Jižní Austrálie. Vidíme jeho rozhovory s panem Minickým. Víme, že dneska pan Rod Hook vede Skyway Australia a že tam se vyvíjí další aktivity, ale tam se zatím naráží na velmi, velmi, velmi regulované hospodářství, tak jak to známe z Evropy nebo i z České republiky, že to tam není jednoduchý, stavební povolení pro liniovou stavbu a tak dále, není jednoduché prosadit a pan Roduk v podstatě naplňuje termíny těch různých povolení a tak dále a není to tam tak jednoduchý. Já tady nechci se dlouho zdržovat, možná bychom to mohli porovnat s Českou republikou, tady když mluvím s našimi politiky, tak se tak nějak zhruba shodujeme, nebo oni se shodují na tom, že od rozhodnutí do počátku výstavby je úplně 7 let. No, v Austrálii se to typuje ještě na 1-2 roky, takže tam to není tak přeregulované jako tady, ale přesto se tam prostě ještě nestaví. Takže pojďme dál, pojďme se podívat, jak se to vyvíjelo dál. V roce 2016 tady vidíte první partu spolupracovníků. Já myslím, jestli si dobře pamatuju, jak bylo asi 430, 420 inženýrů, vědců, spolupracovníků, kteří se rozhodli spolupracovat s panem Minuckým přesto, co se stalo v Litvě, přesto, jakou měl pověst, přesto, že on si prostě nemohl zaplatit noviny, aby minimálně vyrovnal to, ten tlak médií, který byl namířen proti němu. Přesto dokázal zvrátit důvěru nebo respektive znovu zbudit důvěru jak investorů, tak spolupracovníků. Takže tady musím říct, to prostě víceméně nemám slov a musím snad jenom říct klobouk dolů. To by prostě málo z nás, málo lidí na planetě prostě dokázalo něco takového. Ale není to jenom tohle. No takže vidíte, že se začalo stavět, že se vybudoval výrobní závod. Tady se stal pan Vinický čestným viceprezidentem Arabsko-slovenské obchodní průmyslové komory a tak dále. Pojďme dál. Takže se mu podařilo, on když stál na tom tankodromu a kladl si otázky, a on tam stál opravdu sám proti všem a kladl si otázky, co dál,
tak si prostě rozhodl správně a všichni víme, jak to pokračovalo. Když posuneme dál do roku 2017, tady vidíme s jeho excelencí Dalajlámou, kde se domlouvala dopravní trasa do jeho rezidence. Víme, že pan Dalaj, nebo jeho excelence Dalajláma je velký fanda a přítel pana Nemeckého, velký fanda technologie Skyway a prostě ekologických aktivit, které pan Nemecký vyvíjí. Takže to byla úžasná zpráva pro celý svět, hlavně pro ty nevěřící Tomáše a pro ty protivníky. Další významný datum byl v prosinci 2017, kdy, jak víme, Moskevská dopravní univerzita se někde před 10 lety vyjádřila tak, že v podstatě odsoudila technologii Skyway a vypracovala práce, které byly namířeny proti Skyway, prostě vyjadřoval se v tom smyslu. Na konci těch zpráv se pojednávalo o tom, že prostě to je nereálná technologie a tak dále. No a dneska víme, že v tom prosinci 2017 bylo to na mezinárodní výstavě doprava v Rusku, že se podepsalo memorandum s Ruskou univerzitou dopravy, že dneska se dopravní technologie Skyway na Moskevské univerzitě vyučuje, že se tam v podstatě vyrůstají odborníci pro Skyway a dneska už to není jediná univerzita, kde se vyrůstají nebo se vychovávají nebo se školí noví inženýři pro technologii Skyway. Dneska má pan Nemecký kolem sebe asi 850 lidí, nevím přesně, protože se to, ten počet neustále stoupá, hlavně tím vstupem do Arabských Emirátů. Tam už je větší počet lidí, kteří tam jsou nastálo a kteří tam v podstatě se buď přestěhovali nebo prostě bydlí a fungují tam na místě. No a co se týče Moskevské univerzity, já si myslím, že to je taky významná zpráva pro celý svět. Prostě i univerzita, která předtím se vyjádřila negativně, tak dokázala svůj názor změnit. Pan Janický tam měl velmi slavný, významný proslov, projev před celou univerzitou, před celým děkanátem, před celým profesorským sborem a před všemi studenty. Byl to velmi úspěšný projev, takže v podstatě myslím si, že by se dalo říct, že se v tom roce nebo po těch událostech v Litvě podařilo přejít přes ten bod zlomu nebo přes ten kritický bod a dneska zaznamenáváme už jenom úspěchy, nebo respektive pan Janický zaznamenává jenom úspěchy. Tady vidíme certifikát, první certifikace potvrzující soulad systému řízení jakosti v souladu s požadavky mezinárodního standardu a tak dále. Další a další certifikáty přicházely například od společnosti TÜV Thüringen a podobně. Takže tady vidíte, že samozřejmě pokračovala výstavba dalších tratí. Dneska, jak víme, už se bude pátá trať v Ekotechnoparku. K tomu se ještě možná dostanu. Vidíte tady, kdy se poprvé rozjel v roce 2018, se poprvé rozjel Unitrack, no a další vozidla, dneska jich je 9, za chvilku uvidíme. Tady vidíme Univind,
nové vozidlo. Vidíme tady Unibus, testování Unibusu. Vidíme tady nákladní komplex, který má dvě struktury, dopravní pás a moduly, nákladní moduly Unitrack. To je taková kombinace, kdy v podstatě z toho pásu se přesypává materiál přímo do Unitracku, které pak pokračují v další cestě. No, tady vidíme další testování dalších vozidel, Unibus a tak dále. A další výstavy, myslím si, že jich je asi 16 výstav, které jsme se tím zúčastnili tady v Jakartě, mezinárodní výstava v Dubaji. Tady už to už jsou okamžiky, kdy vidíte duben 2018, kdy se v podstatě začalo jednat velmi intenzivně a velmi vážně. A jak víme, na konci roku 2018 se, nebo pardon, říkám to dobře, v Dubaji v dubnu 2018 se už podepsali první smlouvy. Takhle, já jsem byl rok zpátky, protože v dubnu 2017 se začalo jednat. V prosinci 2017 se rozhodlo, v dubnu 2018 se podepsali první smlouvy, včetně finančních toků, to znamená zálohování. Víme, že se to projevilo na vynechání 11. etapy. Nebo takhle jsme přeskočili do 13. etapy, taková by byl přesnější. A že jsme prostě vynechali jednu etapu. A celý ten vývoj pokračuje dál. Jak tady vidíme, testování Unibusu v Ekotechnoparku, Marina Gurce a další testy Unicaru. A všechno pokračovalo tak, jak víme, tak, jak to mělo pokračovat. V podstatě bez překážek, bez významných překážek, kromě toho, že jsme vysokorychlostní trať se začala stavit až v Emirátech, tak všechno ostatní probíhalo v Marina Gurce velmi úspěšně, včetně certifikací. Tady vidíme prezentaci projektu Unimobil. Víme, že pan Unický se vyjádřil, co týče... Pan Unický slíbil, že doprava Skyway bude pro všechny občany naší planety. To znamená i pro 130 milionů postižených lidí, kteří jsou odkázáni na invalidní vozík. No a to byl, tady je jeho slib naplněný, kdy představil na moskevské výstavě vozidlo, které nemá na planetě obdoby. To znamená vozidlo, včetně invalidního vozíku, poháněné elektřinou, elektrickou energií. Víme, že křeslo dokáže ujet na jedno nabití 40 km, automobil 130 km a že v podstatě na křesle pomocí dálkového ovládání si zajede řidič až za volant a v podstatě se zakotuje, upevní a může řídit přímo z invalidního vozíku. Takže to je další aktivita, velmi úspěšná aktivita pana Unického, kterou představil v roce 2018. No a tady už vidíme inovační centrum. Já se vám trošku potíž se šupkou. Inovační centrum v Šarjách ve Spojených arabských emirátech. Také bylo navrženo. Víme, že v listopadu 2018 se v podstatě přestřihla páska nebo se prezentovalo zahájení výstavby, ale jak říká pan Unický, začalo se stavět už v květnu, nebo respektive stavební aktivity
to znamená projekční aktivity hlavně a geologický průzkum a tak dále, začaly už v květnu a dneska v podstatě, když by nedošlo k tomu pětiměsíčnímu nebo šestiměsíčnímu zdržení díky dřevostavbě, která ve Spojených arabských emirátech do nedávno nebylo možné prostě ze dřeva stavět. Tam se muselo žádat až prostě na všech zainteresovaných místech až šejk emirátů musel dát svoje povolení, aby se výstavba dřevěného domu, dřevěné stavby, která má ty vlastnosti, které znáte, to znamená, ve které není potřeba klimatizace, která má v těch 60 stupňových teplech bez klimatizace vevnitř teplotu 23 až 25 stupňů. Teď to tady nechci popisovat, znáte to z našich webinářů i prezentací. No takže se začalo stavět. Dneska očekáváme dokončení výstavby první tratě, první 400-metrové tratě. Ale jak jsem říkal, jak jsem už mluvil o tom 5-6měsíčním zpoždění, tak prostě to jsou věci, které neovlivní Skyway, bohužel, ale přesto tady musím říct, že a znova připomenout, že se smlouva podepsala v dubnu roku 2018 a v podstatě za rok i přes ten posun za rok a možná můžeme říct několik týdnů nebo možná jeden, dva měsíce bude postavená první trať. A to je prostě bez komentáře, protože znovu chci připomenout, že v těch regulovaných zemích, tak jak to známe v České republice, by jenom stavební povolení trvalo možná 5 let. Takže tím si říct, že přes ten posun, i přesto, že prostě ten jeden z významných legislativních opatření, které jsou v Emirátech namířeny proti dřevostavbám, tak i přesto se prostě daří výstavba a výstavba pokračuje a přibližuje se náš úspěch. No a vidíme tady celkem 9 vozidel. Já to ještě takhle spočítám. Ta šipka mě trošku zlobí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano, 9 vozidel, které jsou dneska hotové, z větší části certifikované a které se podařilo panu Vinickému v podstatě vyrobit a odzkoušet za necelých 5 let. 9 vozidel, včetně dopravní infrastruktury, to znamená včetně dopravních cest. Když jenom připomenu, že například Škoda automobilové závody, když vyvíjeli třeba teďka toho Kodiaka, to poslední typ vozidla, takže tam to trvá 48 měsíců, ten základní vývoj, pak se testuje, pak se jezdí po silnici. Dohromady 5 let trvá vývoj nového typu nebo nové značky automobilu. A my jsme za necelých 5 let, nebo my, pan Junický, se svými inženýry za necelých 5 let vyvinul 9 druhů dopravy, včetně dopravních cest. 9 dopravních systémů. A to všechno za velmi nízké investiční náklady, které byly na to potřeba,
Víme, že těch 15 etap má stát 370 milionů dolarů, což třeba ve srovnání s vývojem koukám na hodiny, trošku se nám to natahuje, tak já to trošku urychlím. Například ve srovnání s firmou Siemens, která vyvíjela magneticko levitující systém, tak Siemens tenhle ten systém stál necelých 7 miliard dolarů. Jeden dopravní systém, který, jak víme, už od loňského roku v podstatě firma Siemens vyvíjela neúspěšně, ten vývoj je zastaven. A existuje jediná realizace v Šanghaji, v Číně. Takže myslím si, že jsme na dobré straně, na dobré cestě. Myslím si, že pan Unický si zaslouží to, co si zaslouží. To znamená velké gratulace od nás všech v rámci svých narozenin. Tady ještě vidíme jeho vlajkovou loď, vysokorychlostní unibus, světová premiéra proběhla v září v roce 2018 v Berlíně. Mnozí z nás jsme se zúčastnili, bylo to úžasné. Takže tady ještě připomínám mezinárodní cenu míru, kterou dostal na Slovensku. A pojďme dál, takže dneska celý systém je v podstatě hotov. Dneska je to v podstatě už jenom na tom, aby se podařilo postavit co možná nejrychleji to, co je rozestavěno v Emirátech, aby se mohlo rozjet prodej a expanze do celého světa. No, jenom zmínka o lineárních městech, já jsem o tom mluvil už několikrát na minulých webinářích, zmínka o námořním přístavu a zmínka o meziplanetárním systému. Tím bychom skončili takový exkurs, exkurzi do historie Skyway, ale hlavně do historie nebo do a teďka hledám správné slovo, nechci říkat historie pana Vinského, ale jeho krátce jsme si připomněli jeho život až od útlého mládí. Takže znovu gratulujeme panu Vinickému k 70. a my všichni přejeme panu Vinickému ještě dlouhý život. A ještě se k tomu vrátím. Tady je konference Vigně, to je prostě název, který se těžko pamatuje, aspoň pro Čechy. Tady máme top experty a experty, kteří jsme se sešli k takové fotce tam na konferenci. Tady bych chtěl ukázat to, co jsme v podstatě společně darovali panu Vinickému, je to jeho podobizna. Jsou tady naše podpisy všech, kteří se zúčastnili konference na Slovensku, protože my jsme to sice pořídili v Čechách, ale tady v Čechách jsme se prostě nesešli, sešlo se nám si jenom pár. Bylo to dost rychlá akce. Tady to je mandala, kterou taky z druhé strany je popsána. Je tam popsáno věnování panu Nickému a jsou tam také vyjmenovaní hlavní lídři z České republiky. No. Takže tohleto VES Pan Solar, František Solar, veze dneska vlastně letí s tím do Minska, kde se účastní oslavy narození pana Vinického. Myslím, že v počtu 20 lidí se tam zítra bude víceméně slavit a gratulovat. No,
Máme 21, máme 9 hodin. Já bych tady chtěl ještě připomenout dvě věci, nebo jednu připomenout. Jedna je z větší části pro vás bude nová. Tu, co chci připomenout, tak je, to je akce, že dalších 50 tisíc investorů si budeme moci vyměňovat akcie za žetony. Já bych tady chtěl pro jistotu doslova přečíst vyjádření k žetonům nebo k respektive k tokenům, protože ty názory se různějí a informace se kolem toho taky různějí. Takže zkuste teďka pozorně poslouchat. V současné době se připravuje vytvoření jediné blokové platformy ve Skyway. A ještě se vrátím. Ještě jsem nepřečetl jednu důležitou a zásadní větu. Token Skyway je univerzální platební a informační jednotka, která zajišťuje efektivní interakci všech prvků komplexu dopravní infrastruktury Skyway v rámci jediného systému. Pokračuju dál. V současné době se připravuje vytvoření jediné blokové platformy Skyway, jejíž vývoj byl vyhlášen v létě 2018. Platforma blockchain by podle plánu developerů měla integrovat všechny komponenty dopravních a infrastrukturních komplexů Skyway, znamená nákladní, městské a vysokorychlostní a meziměstské komplexy, do jediného ekonomického ekosystému s využitím technologie blockchain, včetně kolejových vozidel, to jsou elektromobily na ocelových kolech a infrastrukturu druhé úrovně, nadzemní tratě železničních tratí, stanic, skladů, terminálů, výhybek a tedy. Včetně inteligentních řídicích systémů, palubních systémů a napájení a komunikací. Takže myslím si, že to je tady jasně napsané. Já to ještě pošlu do mailu, aby v tom bylo jasno, ale hlavně budeme o tom mluvit na konferenci. Na konferenci 27. dubna v Brně v hotelu Myslivna. Pozvánka, taková upoutávka už na to šla. Pozvánku posílám nejpozději zítra, pošlu do všech struktur. Samozřejmě tímto žádám všechny lídry, aby přeposlali dál do svých sítí, do svých týmů. A na konferenci znova, pokud se minimálně dozvíme všechno, co souvisí s blockchain platformou, s kryptoplatformou Skyway. Tady na tomhle místě bych chtěl znova zdůraznit, že to, co vyvíjí nebo vyvinul SWIC, to znamená jejich kryptoplatforma, nemá nic společného se Skyway. Opakuji, nemá nic společného se Skyway. Naopak, pan Junický měl zásadní rozhovor s panem Chovratovem, bylo to v minulém týdnu, a jestli se dobře pamatuju, možná ještě o pár dní dřív, nevím přesně den, ale velmi důrazně protestoval proti tomu, co pan Chovratov vyvinul a dal na trh, a velmi důrazně se o to distancuje, a pan Chovratov v dnešní době nebo od toho rozhovoru nesmí používat název Skyway. Může používat jenom SV. Název SV. Takže nesmí v žádných svých materiálech používat výraz Skyway. No a samozřejmě ty další dopady, to už je mezi nimi, ale znova připomínám, že to, co dneska nabízí SWIC, tak nemá nic společného se Skyway. To znamená, není podloženo žádnými aktivitami Skyway, není zatím majetek Skyway, není zatím v podstatě nic.
nebo nevím, co tam pan Chovratov, respektive SWIK, v rámci organizace SWIK, co tam nabízí. Takže je to, je to prostě kryptoplatforma, která není, není, buď není podložená ničím, nebo je podložená tím, co, co pan Chovratov deklaruje. No, myslím si, že mám chuť to znova ještě zopakovat, ale já to ještě budu dávat do mailu, budeme o tom mluvit hodně na našich prezentacích, budeme o tom mluvit i na konferenci. Jde jenom o to, aby jsme si dali pozor, aby jsme upozorňovali investory, že v podstatě může se stát, že budou investovat do tokenu, který dneska nemá hodnotu a nemusí mít hodnotu ani, ani za 3, 4, 5 let. Jestli mi rozumíte. Dneska nemá hodnotu, nemá nic společné se Skyway, není za ním, za tím tokenem SWIGu majetek Skyway a nikde není zaručeno, že bude mít nějakou hodnotu za 3, 5 let. No, takže to byly tokeny. Mám tady ještě propagační kampaň 70. To vyšlo dneska, na našich stránkách to ještě není. Já jsem ještě mluvil těsně před webinářem s Igorem Vučevičem. Tím toho i zdravím, vidím ho, že je tady mezi námi. Mluvili jsme o tom, že zítra by to mělo být na našich stránkách a já, protože to je úplně čerstvá horká novinka, tak to doslova přečtu. Propagační kampaň načasovaná tak, aby se shodovala s výročí, aby se shodovala s výročím uživatele generálního návrhu, s výročím generálního návrháře Skyway Anatoliem Vinickým, začíná na osobním účtu investora 16. dubna 2019 2359. To se, jak jsem říkal, asi nepodaří, bude to tam zítra. Ale podle podmínek propagace budou investorům k dispozici unikátní bloky investičních akcí standard U70 a Basic U70, které mohou být zakoupeny ve splátkách s pevnou slevou 1:70. Takže budou tam nové balíčky, standard U70 a basic U70 s pevnou slevou, to znamená diskontem 1:70. Pokračuju. Sleva bude 1:75 za předpokladu, že investor provede první splátky v prvních 2 měsících. Sleva bude rovna 77, to má 1:77, pokud jsou bloky standard U70 a basic U70 zakoupeny jednorázově. Takže my se dostaneme na slevu, na tu základní slevu 1:70, pokud se rozhodneme zakoupit standard U70 a basic U70. Pokud zaplatíme první splátky v prvních 2 měsících, stoupne nám sleva na 1:75, respektive 1:75. A pokud balíčky zaplatíme jednorázově, tak nám stoupne diskont na 1:77. Předpokladem pro účast v kampani je provedení první platby do 7 dnů po registraci bloků, bloku akcí. Takže od 7 do 7 dnů musí být provedena úhrada. Pozor, nabídka je omezená. Propagační kampaň bude probíhat od 16. dubna do od 16. dubna 2359, takže on na to je ještě čas to uveřejnit, takže zítra, pokud to tam zítra bude, tak to bude v pořádku. A akce končí 23. dubna 2019 v 23.59 minského času, nebo moskevského času, pardon. Takže tady to je, jak víme,
10.59 nebo 22.59. No, já bych chtěl tímhle končit. Tohle je zásadní informace, máme možnost nakupovat. Chtěl bych, aby se to hodně zpropagovalo do všech sítí, aby se to dostalo do všech sítí. Zítra budu posílat maily, zítra budu posílat přes další kanály informace, přes Messenger a WhatsApp. Něco možná ještě stínu dneska. Takže buďte na to připraveni. Máme možnost nakupovat nebo vyměňovat tokeny. Máme možnost využívat balíčku standard U70 a basic U70. V podstatě tady vidíme dárky, které jsme poslali panu Jeneckému, tak takové symbolické dárky, ale každý z nás může se podílet na nebo může darovat panu Jeneckému svoje tím, že zakoupí další investiční balíčky, další podíly v rámci akce Standard U a Basic U, v rámci akce, v rámci kampaně 70. Může v podstatě gratulovat panu Jeneckému, pokud cítíte potřebu mu pogratulovat a dát mu nějaký dárek, tak prostě zakupte balíček. To je ta největší odměna pro pana Jeneckého, protože jedině tak my všichni můžeme urychlit všechny aktivity, které směřují k záchraně naší planety. Pokud jste sledovali můj předchozí webinář a myslím i ten předchozí, před tím předchozím, tak víte, že ta situace na naší planetě není... Já bych tady nechtěl použít nějaký hodně silný výrazy. Nechci mluvit negativně, chci mluvit spíš pozitivně. Máme šanci s panem Jeneckým, řeknu takhle. Jinou šanci nemáme. Prostě ta cesta, pokud OSN varuje a pokud 15 000 světových vědců napíše dopis a v podstatě jsou jednotní v tom, že pokud se, že na to máme už velmi krátkou dobu, ale v té velmi krátké době, když OSN mluví o 12 letech, se musí stát něco velmi zásadního, to znamená změnit, koncepčně změnit třeba systém dopravy a systém výroby energie a systém vytápění domu a tak dále, chlazení domu a systém, prostě celý ten systém spalování fosilních paliv, by se musel změnit velmi zásadně, aby se podařilo naši planetu zachránit. A jak víme, oni prostě jiná alternativa, jiná varianta není. Je tady pan Jenický, je tady technologie Skyway, je tady systém bydlení v liniových městech, je tady energetický systém, který čerpá energii ze slunce a z větru. A to všechno se dá realizovat velmi rychle. A to všechno je v podstatě na nás. Protože pan Jenický má hotovo. Inženýři kolem pana Jenického, vývojáři, i dělníci, technici mají hotovo. Jak jste viděli na těch předchozích slidech. Ta první generace dopravy nebo ta první... Ten první systém dopravy je hotový. Takže ostatní už záleží jenom na nás. Na každém z nás záleží. Každý z nás máme možnost buď přispět, anebo nepřispět. K tomu, abychom planetu předali našim dětem, tak, aby oni mohli na ní žít, aby prostě jsme jim nepředali trosky, ruiny a neřekli jim, máte už jenom část života, který jsme my tady prožili a kterém jsme tu naši planetu zdevastovali. Takže chci se loučit pozitivně.
Chci tady citovat, slova pana Janického. Já možná cituji jenom tu druhou část, chtěl jsem to citovat víc, ale máme dost přetahujeme, takže přečtu to hlavní. V dohledné době námi vyvinutá technologie zajistí přechod lidstva do zásadně nové etapy civilizačního vývoje a rozvoje. V důsledku toho naše pozemská technokratická civilizace dostane příležitost řešit globální ekologické problémy a výzvy, žít na planetě Země bezpečně a pohodlně v harmonii s přírodou. Takže tohle jsem chtěl, aby byla poslední věta. Chtěl jsem, aby to byla výzva pro nás, pro všechny. Chtěl jsem, aby jsme si uvědomili naši odpovědnost. Chtěl jsem, aby jsme využili toho, co nám v podstatě pan Janický naservíroval až do domu. Když si otevřeme kabinet, tak v podstatě na nás je jenom několikrát kliknout a můžeme velmi významně pomoct 7 miliardám lidí na planetě. Ale není to jenom 7 miliard, ale jsou to další generace. Takže děkuju moc za vaši účast, za to, že jste mě poslouchali. Pokud se vám to líbilo, pošlete ten webinář do svých sítí, do svých týmů. Děkuji Igorovi, děkuji vám všem, děkuji za to, že... Víte co, i to, že jste tady byli se mnou, i to, že jste mě poslouchali, i to je prostě pomoc naší planetě. I v tom vidím smysl, i v tom vidím cestu a můžu jenom poslední větou popřát vám všem krásný večer a krásné sny a mnoho úspěchů do dalšího života, do dalších aktivit. Děkuju.